prezidente, moc krát děkujeme za vstupní, za to vaše úvodní zamyšlení. Já mám moc rád, jak podobné konference, podobná setkání moderujete vy. Že buď někoho vzbudíte, pochválíte, u jiného zase povytáhnete obočí, dáte nějaký peprný komentář k tomu. A to je právě to, co já dnes rozhodně činit nehodlám. A to nejen proto, že chci dát co největší prostor panu prezidentovi, aby svoje myšlenky zde na půdě dostu prezentoval v co největší šíři, ale také, aby vy jste se dostali ke slovu. Takže já vás nyní požádám v těch následujících, řekněme, 25-30 minutách maximálně, abyste, pokud chcete vstoupit do té debaty, abyste se přihlásili, zvedli ruku. Já, pokud si toho všimnu, tak pošlu asi Františka Červenku s mikrofonem. No, máš mikrofon? Nebo ten? Bude se chodit s mikrofonem? Aha. Smí se sundovat. Určitě, no, jistě. Ze sporu. Láďa, jak si tu posledně sundoval i tričko? Nebo svetr a na tom tričku měl nějaké vtipné obrázky k Evropské unii. Tak to já nemám. Takže nemám. takže nebude kolovat mikrofon, takže poprosím, abyste přišli sem a pan prezident vám odpoví z místa, na které právě usedl. Takže prosím vás, buďte struční, řekněme, a to nepřesáhne, řekněme, dvě minuty. A představte se a ať to pokud možno je zakončeno nějakým dotazem. Takže první tam prosím, ano. Prosím se tomu vyjádřit.
za spadí bobušíkou se nějak napory. A je tady oprávněné to, že ta zlá bobušíková tenkrát kandidovala prostě proti tomu Klausovi a že to bylo špatné. Dnes jsme to trošku sesunuli do dvěpatra od něčeho obecnějšího. Něčemu jinému. Prosím vás, já ještě jste pořád tři otázky, ale já musím začít tou vaší předotázkou nebo tím vaším úvodním prohlášením, které nechápu. Nechápu je vůbec v tomto prostoru, tady na této akci. Vy se chlubivým způsobem přihlašujete k tomu, že nejste členem žádné politické strany. Já to považuji za naprosto děsivý výrok. A nezlobte se mi hloupý prostě, který říká, že kdo je v nějaké politické straně hlupák a darebák a podvodník a podobně. Já myslím, ne. Vy teď budete říkat, že jste to tak nemyslela a že jste, nebo to nechme, to teď jde, nicméně jste to řekla. A tyhle ty věci působí, když už jsou vysloveny bez ohledu na to, že je pak změkčíme tím, že jsem to myslela trošku jinak. Prostě nepřipustme ani na vteřinu myšlenku, že slavnou před 22 lety politické strany jsou prostraníky a občanské forum je pro všechny. Pamatujete na to geniálně stupidní, nesmyslný heslo, kterým se začínal budovat politický systém u nás po pádu komunismu a heslo, které jsme někteří si troufali říkám, my se nám podařilo toto heslo rozmetat a popřít a vyloučit a prostě vrátit to, že to politické stranictví je nesmírně pozitivní fenomén a proto bych si moc přál, abychom to, my, kteří jsme tady na akcích, jako je teda, abychom to takhle cítili. To říkám rezolutně a velmi, velmi výrazně. A opakuji, zde já trochu, že jste to mysleli jinak, je druhořadá věc. Proč lidé věří lžím? Já myslím, že to umím odpovědět asi stejně dobře, stejně špatně, jako kdokoliv z vás, kdo tady teď prostě je. Druhou, co je na tom něco možná specifického dodat, že dochází k masivní mediální manipulaci a té lidi věří. To já myslím, že je velmi, velmi společensky vážný fenomén. To, že lidé od nepaměti od Adama a Evy uvěří lžím, to je k tomu není co dodat tady mezi námi, ale vás na tom určitě trápí, že to je společenský fenomén, společenský jev, no a tady já musím říct, že to je opravdu ta neuvěřitelná mediální manipulace, která dominuje v dnešním světě a máte tady mezi sebou klasika Hájka, který mluví o mediokracii, no tak to já nevím, k tomu jinému řekl. Mluvíte o imigraci, já myslím, že jste to popsala přesně. Multikulturalismus jako destruktivní jev lidské společnosti. Ano, a cokoliv další k tomu dodat, budu rozkecávat, nemá smysl. Ano, dnes Evropou hájený i od pravičáků typu britského premiéra, já myslím, že není pravičák, ale to je na fikce. Takže to jsou prostě, to je pokus destruovat soudobou společnost a multikulturalismus je jedna z velmi činných nástrojů a metod, jak tohleto obhajovat a prosazovat. Bobošíková, že pořád proti Klausovi, no. To teda nevím, mě se ani tak nezdá. Já asi je to něco, jak to může. Tak si to můžeme ostatně teď v přímém přenosu tady vypozorovat, tak prosím paní Bobošíkovou. Co to bylo, pane?
hovořím zde poprvé a když dovolíte, opět začnu tím, že poděkuji. Poděkuji akci DOS za dlouhodobou podporu suverenity, za podporu kandidátů suverenity i za podporu mou prezidentské volbě. Proč o tom hovořím a proč tady na tomto fóru tuto podporu zdvihám? Myslím si, že to je velmi důležité, protože suverenita, jejíž jsem předsedkyní, je politickou stranou, která má jasný program, jasné hodnoty a hlásí se naprosto jasným idejím a záležitostem. Říkám to proto, že zde zazněla od pana prezidenta dvě základní poselství. První bylo, že na existujícím politickém půdorysu v současné době je každé řešení politické situace v České republice špatné. A to druhé bylo, že v tomto sále nejsou zástupci subjektů, které by disponovaly politicky... které by disponovaly politicky významným množstvím voličů. Já si dovolím připomenout, že suverenita v minulých volbách disponovala 3,7% voličů a v prezidentské volbě jsem dosáhla i s vaší podporou podobného výsledku jako kandidát největší vládní strany Občanské demokratické strany. Mluvím tady proto, jako předsedkyně politické strany, že chci jasně a otevřeně deklarovat, že pokud se Václav Klaus rozhodne, a já nevím, zda se tak rozhodne, opravdu to nevím, k aktivnímu návratu do politiky, tak suverenita je politická strana, která udělá všechno pro to, aby tento návrat byl úspěšný a aby se podařil. Nejsem zde sama, v tomto sále je řada zástupců suverenity, je tady předsednictvo suverenity, jsou účastníkové krajských organizací a naprosto otevřeně deklaruji tuto připravenost a deklaruji je zde proto, že jsem zde mnohokrát od tohoto pultíku vyzývala ke svornosti, vyzývala ke spolupráci, vyzývala k tomu, abychom opravdu se pokusili s Českou republikou něco udělat. A dámy a pánové, když jsem si vyslechla poznámky pana prezidenta, tak si myslím, že Česká republika má v podstatě v tuto chvíli jenom dvě možnosti. A sice buď to do nesvobody a chudoby, nebo z Klause. A tady... kladli otázky. Já si dovolím jednu otázku položit, aniž bych pana prezidenta k čemukoliv vyzývala. Ale je to otázka, která mě velmi zajímá. Mě zajímá, zda vůbec pan prezident Václav Klaus uvažuje o tom, že by se vrátil do aktivní politiky. A ještě než odejdu, tak si dovolím jednu poznámku. Dámy a pánové, strávila jsem řadu let v nejvyšších patrech evropské politiky. Strávila jsem řadu let v moderátorském křesle jako novinářka, která zpovídala takové osobnosti, jako je Frederik de Klerk, Michail Gorbačov a spousta dalších politiků. A troufám si říci, že člověka formátu Václava Klause má málo která země v současné Evropské unii a že by měl dostat šanci promlouvat do politiky jak naší, tak Evropské unii. Já se jich zase naopak musím přiznat, že jsem prožíval druhé kolo prezidentských voleb přesně na druhém konci světa v Santiago de Chile. A tam jsme také mohli dožít toho výsledku. A já, jakkoliv jsem rád, že prezidentský duel dopadl mezi těmi dvěma kandidáty, kteří byli v druhém kole, tak jak dopadl, což já myslím, že jsem nikdy neskrýval, tak přesto já jsem měl pocit, že v rámci té prezidentské volby probíhal ještě druhý duel. A já jsem ten druhý duel prohrál. A tím tou prohrou v tom druhém duelu bylo, že v posledních minutách přenesl se potka před stěhlem Košíkovou. Takže to pro mě byla osobní program.
osobní program, já musím řešit hezky pohled, tak jestli jsem to Janě takhle nikdy jasně neřekl, tak tady vyjíš, mám tady naprosto jasně. Nicméně ta strana, která tohoto člověka, který nakonec se nějaké té desetinky jí předstihl, se zdá, že z toho se vůbec nepoučila a že z toho, že ten její kandidát dopadl také dopadl, neučinila vůbec žádný závěr a nevedlo to k sebe menší sebereflexi nebo jakémukoliv změněnému způsobu chování a konec konců výsledkem a důsledkem toho jsou i události posledních dnů. Já si také velmi vážím, já rozumím, že když už tady vznikla celá řada těch menších stran a straniček, tak já mě strašně zlobí a já na straně nechápu, když si cokoliv založím, tak na tom pijím a musím chtít, aby to co nejlépe dopadlo a nerad se té značky, kterou jsem si vytvořil, zdávám. Ale já skoro od nikoho jiného z nich necítím, neslyším slova o svornosti a spolupráci jenom Jany Boušíkové, já mám strach, že o těch dalších stran a straniček nic takového neslyším a to je samozřejmě cesta do pekel a je smutné, že si to někteří nevědomí. Samozřejmě, že se to týká naší domácí politiky české, stejný efekt je v té politice evropské, prostě tady taky problém. Každá ta strana se nějak definovala ve své zemi, nějak etablovala ve své zemi, etablovala se s určitými lidmi, etablovala se s určitým názvem, etablovala se s celou řadou myšlenek a tezí na najednou, kdyby se měla spojit se stranou ze sousední země, kde se ta strana jmenuje úplně jinak, ty politici se tváří úplně jinak, zdůrazňují jiné věci a spolu je pouze kritika té Evropské unie a veškeré té hrůzy, která je s tím spojena. Takže já v tomhle, v této neslovnosti a neschopnosti se domluvit vidím velký problém a je určitě naším úkolem, abychom s tím něco všichni společně udělali. Takže kdyby náhodou platila té zem, buď to do nesvobody nebo z toho zemí, do nesvobody a chudoby, tak pak bych řekl, pak radši z toho zemí. Ale Když se podíváme, kdo... Otázka. No, ještě ano.
No, ten dotaz zní tak, ještě jednu myšlenku. Když se podíváme, kam by ty investice se měly směřovat, tak většinou tam stavebnictví a ve stavebnictví pracují zahraniční dělníci, které ty dělky prostě se odvezou většinou v zahraničí, čili zase nebude spotřeba tady. Čili kam by se mělo investovat, protože podle mého názoru Česká republika je hodně zadlužená, čili měli by se investovat tam, kde se spotřebovává, a spotřebovává se hlavně v Číně a v těch asijských zemích, čili do výrobky těch produktů, které spotřebovají tyto země, a je otázkou, jestli stát dobře bude investovat. Děkuji pěkně, prosím vás, já jsem vůbec neuvěděl za prvé. Ten samozřejmě spolu s vámi považuji za nesmyslný projekt, abych použil váš termín, proinvestovat se z krize. To je samozřejmě dětinský nesmysl a to k tomu není, co takhle sformulováno, proinvestovat se z krize, to by cesta žádná opravdu nevede. Něco jiného je v elementární makroekonomické analýze sledovat vývoj agregátní poptávky, která klesá a podívat se, která složka té agregátní poptávky klesá. A moje analýza zmíní, že klesly nejvíc investice z té agregátní poptávky. To je něco úplně jiného. Ty způsobily to zesílení poklesu větší než někde jinde, ale myšlenka, že vyplatila opačná teze, že by existovala možnost proinvestovat se z krize, to tak opravdu jednoduché není. Otázka, kam investovat. My všichni možná, nebo někteří si ještě vzpomínají na strašidelné výroky přisuzované Keynesovi, když říkal, že to je jedno. Kopejme jámy a pak je zase zasypávejme. Všichni znají ten výrok. Já si myslím, že jsem četl si teď o víkendu knížku Hayek versus Keynes a tam se popisovaly detailní výměna. Mimochodem, v Anglii v roce 1931 se dodávala pošta, a to neměly žádné e-maily a já nevím co, dodávala pošta dvakrát denně v té době. A Keynes s Hayekem se strašlivě nenáviděli. Oba stejně. Musím teda přiznat, když to čtu trošku nekrvavýma očima, tak oba stejně nenávistně, oba stejně hloupě mluvili, oba stejně přestřelovali, oba stejně chytali za slovo, oba stejně nevysvětlovali ten svůj systém, který mají v celku a chytali za slovička. Stejně špatně. No nicméně do několika dnech došlo do takových věcí, že si napsali dvakrát za den. Normální dopis, poštou dopočtovaný, fascinující. Já jsem fakt nevěřil s tím očím, že ten Keynes, který nebyl hloupej, tam tomu Hayekovi v roce 31 fakt říká, no to je jedno, kam budeme investovat. No ať se třeba staví jakýkoliv housing, jakýkoliv dom, to nemůže udělat nikdy nic špatného, to tam aspoň ty domy vždycky zůstanou. Ne, to vidíme teď na celé západní Evropě a tak dále, ale že by ten Keynes pak takhle mohl říkat v tom 31. roce, to se mě tam je úplně nadchlo, že tu formulaci autentickou v dopise, ne v knize, ale v dopise posíleným si jednou než v Iradrané dosadit něče. Takže investovat v poslední věc, když se troufala někomu radit. Na druhé straně si nemyslím, že jestli se zarazila dostavba té či oné dálnice a kdyby se teď řeklo, tak teď tu dostavbu teda na to ty peníze najdeme a dělejme tak, aby jsme zase nebyli papežtější než papež, to zase, já myslím, že by byla hloupost, aby jsme tuhle tu věc popírali. Ale myšlenka proinvestovat se z krize nesmysl a obecně manipulace se státními výdaji nikdy žádnou ekonomiku na světě zachránit nemůže. Dobrý den. Já se jmenuji
Mohl byste, prosím, tu politiku definovat? Děkuji. Tak to je fakt otázka člověka, který je zasažen, že studuje takový nesmysl jako tu řeckou. Protože si na ráně zdravý homo sapiens, takovou otázku nemůže. To je opět nějakých plánů či problémů a podobně, který nás tam učil nějakou kulturu. Tak na to já, abych definoval se politika, na to já se tak necítím. To je úplně, to je úplně možné. Ale když píšete nějaký docela hezký články do protipravila, tak? No, všechno jsem si toho, takže nevím, tedy, kde jste vzal tu otázku. Chcete ještě asi pár semestrů, tenhle týdne. Takže, já ještě, než vám to dám to zemí zecánsku, to vám muzika, tak bych chtěl jenom tak stručně přednes takovou umavu. Já zližuju, si zveřím a vyškařím, kde ovývá chladný vzduch a krásně mi to myslí. A vy jste uvažovat o tom, který je u vás. Když ližujete, tak chladný vzduch je to samé, jak když jedete autem a tedy vzduchem chlazený. Prostě to dobře všechno funguje, jedna uvaha. Druhá uvaha, že vás pozdravím už po druhý. Na světí, že vám chci věnovat svůj pohled na svět kuzitanský, až jste to obohatil svým pohledem na svět. Já vás chci obohatit zase mým pohledem na svět, jestli teda posloucháte CDčka. A hlavně teďka ta otázka. Jak jste mluvil o výchově, tak podle mě představivosti tam pracuje zhruba 4 miliardy lidí. Na západě zhruba 3 miliardy lidí, ale na tom východě podle mýho dostávají o 2/3 menší peníze, než dostávají lidi na západě. Není celý ten východní boom způsobený tímhle obyčejným prostým faktem, že jí tam prostě méně platí? To mě hrozně zajímalo, váš názor je to názor ekonomu. Děkuji. Tak zaprvé s tím foukáním toho větru. Já to považuji za dobrou myšlenku. A proto zásadně jako celoživotní lyžař považuji za naprosto odporné, aby mě soudruzi z Evropské unie povinně nutili nosit lyžařskou helmu, protože to vám pak už ten vzduch nefouká. Zásadní věc anti-ramovský svět. Tak to je k tomu větru, aby fouká. Prostě, ale když nefouká ten vítr a máte tu helmu, tak většina lidí, kteří neumí lyžovat, jezdí daleko rychlejc, protože ten vítr jim nešustí do uší a oni jezdí rychlejc, než na co mají, a proto vzniká daleko víc zranění a tak dále. To je elementární je. Ale no ne, s těma platama na východě tam, nevím, to. Teď v tom projevu v pátek v té Holandíně nadávám tomu západu a říkám, vy jste nám samozřejmě přes veškerou vaši retoriku a silácky řeči a drobečky, které jste sem posílali jako penízky, vy jste nám po tom pádu komunismu vůbec ničem nepomohli. On the contrary. Naopak. Nevím, jak to budu rádi slyšet, že tam bude řada z těch, který si myslí, že nám strašně pomáhali. A já říkám, vy jste prostě znám nadát, vy jste se zavřeli, merkantilisticky jste zavřeli své trhy před naším zbožím v těch nejkritičtějších chvílích po tom páru komunismu a říkali jste, že děláme dumping,
že to prodáváme za levný, levný ceny a proto jste zakazovali, aby naše zboží vstupovalo do té západní Evropy. A my jsme vám trpělivě říkali, to není dumping. My prostě máme, nižší mzdy a díky tomu nižší náklady. A proto je to naše zboží levnější a vy jste nám ho zakazovali tam k vám vyvážet, což by byla největší pomoc, kterou byste nám prostě mohli udělat. A naprosto stejně s tím východem. Přeci vy sám dobře cítíte, že přeci žádné řešení, možná, že někteří takový ekonomové sociální demokracie si to myslí, ale vy dobře víte, že přeci řešení nebylo, aby po roce 89 jsme si zvýšili mzdy. Kdyby jsme se přeci zahubili, absolutně ty mzdy odpovídaly ekonomické úrovni, produktivitě a tak dále, kterou my jsme tady měli. A ty mzdy tomu odpovídaly, prostě to je přesně situace dnešního orientu, dnešního východu. A tam ty mzdy neudržuje záměrně místo. Ty mzdy prostě odpovídají tomu, na co ty země mají. Takže ty platy na východě jsou takové, jaké jsou a je to dobře. Samozřejmě, že soudruzi z Evropské unie by chtěli, aby si v Číně všichni zvýšili mzdy na desetinásobek na úroveň západního Německa, protože by tím pádem skončil jakýkoliv export čínských výrobků do Evropy a tak dále. Takže buďme rádi, že mají takové mzdy, jaké mají. Tak jmenuji Hoffman, mám dvě otázky, jedna je taková jakoby partikulární ke starším projektům a jedna je v podstatě dneska řeší. Takže ta otázka taková ta partikulárnější je, že vy jste zhruba při nějakým rokem a půl byl už na ekonomické fakultě a jste se jaksi poznechl, že se dneska neplatí školné a že to ty studenti mají za takovou nezmení cenu vzdělání. A rok později jsem na ekonomické fakultě někde začátkem roku nebo krátce po skončení mandátu přišlo pozdechnutí, že většina studentů minimálně na té ekonomické fakultě, no, si to je už, že na těch fakultách, že tam při práci studuje, tak zda se vám v tom nezdá jakýsi rozpor, jo, mají platit, ale nepracují. A zda si uvědomujete, že když student při studiu nepracuje, jakou má potom pozici na tu práci, jestli špatnou. Tak. A teď bych přešel k té obecnější otázce, takže tady byla ta první otázka, tak vlastně se tady pak postavil proti sobě ta stranická politika, ta nepolitická politika. A já v podstatě asi mám takový DPP beznaděje, že vlastně obojí nějak není schopno to zemi posunout, že vlastně obojí je řídíno mainstreamem, takovým tím mediálním. Na jedné straně nepolitická politika, kdy politika, kdy máme třeba 10 000 nějakých těch nevládních sdružení, jenomže u Moravce je těch 30, tak když se člověk proklikává, kdo je sponzoruje, tak na konci vždycky Soros, Rothschild, Rockefeller, Ford. A tím konice mají končí, a to je 30 navzájem nezávislých institucí. No a na druhé straně je ta praktická politika, kdy ti lidé sedí na těch zasedáních a přijímají tam nějaké hlasovky, když se tam hlasuje nakonec kvěli kompromisní ustanovení, vykáváme tedy členy na politické strany, jak to tam chodí. A zase obrovský mediální tlak. Televize, stane se korupce, jdou za panem Pospíšlem, co říkáte na tu vaši půlku v Karolí Vare, jdou za panem Dinsmírem, co říkáte na tu vaši půlku v Ostravě. Průzku veřejného mínění, lidé, komu věříte? Tomu panu Pospíšlovi, ten se tohle vyjadřoval proti korupci. Tomu panu Dinsmírovi, ten byl proti korupci. Pak jsou primáky na těch stranách, koho pak dáme na prezidenta? Jo, Dinsmíra, toho mají děti rádi. Koho dáme premiéra? Pospíšel, toho mají děti rádi. Jestli prostě ten mediální proud, jakoby tu politiku už nezabíjí, že prostě z toho nějak není cesta ani po té stranické linii, ani po té linii toho pokoutí. První věc je o tom školném a zaměstnání při škole, druhá věc o nepolitické politice a podobně. No nevím, jaká byla otázka, jestli to byly vaše výroky izolované a pak byla otázka, jestli ten nereální proud nezabíjí tu politiku a vy jste zatleskali, no zabíjí, prostě já nevím, co bych tomu jiného řekl.
Já prostě nebyl navíc, ale nepolitickou politiku, tady protimluv, to vůbec říci na této úrovně nemá smysl o tom mluvit, nic jako nepolitická ekonomie, politika neexistuje, přeci je to navýsost politická politika, která se skrývá, schovává, zakrývá, bojí se říct, že je politikou, ale je to politika par excellence, takže slovo nepolitická politika snad by mělo být tady vypískáno na tomhle fóru jako nepoužitelné, jako neanalytický termín, který prostě k ničemu nevede. Já nevím, jestli jsem na té vysoké ekonomické mluvil konzistentně. Já jedna věc je, že říkám, že vysokoškolské vzdělání je prostě individuální investice člověka do sebe sama a investice se má platit prostě. A investici vás do studia na výše nemá platit váš soused, který s váma chodil do základky a šel dělat řezníka nebo autoopravce a vy, když říkáte, že nechcete, já nemyslím, že to říkal ten dotazatel, ale já neříkám, co jste řekl, já jenom říkám, ti, kdo říkají, že nemám být školné, no tak ty prostě říkají, náklady mého studia na vysoké škole má nést můj spolužák z páté třídy, který shodou okolností na vysokou školu nešel a platí daně jako řezník, nebo údržbář, nebo šofér, nebo taxikář, nebo autoopravce, nebo něco takového. To je pro mě, a já myslím, že pro každého z nás by mělo být něco jako naprosto nepřijatelného, jako něco rezolutně nezbytného odmítnout. Takže vaše, moje, tady pana Viktora Semína, studium nebylo public good, nebylo veřejným statkem, nebylo něčím. On nešel studovat, aby zvýšil blaho a úroveň vzdělanosti České republiky. On šel studovat, aby zvýšil úroveň vzdělanosti své vlastní a mohl s ním potom nějakým způsobem nakládat. Takže to vlastní financování toho studia, myslím, že je naprosto správné. Druhá věc je realita, že